Ty vole, dělám. No, co děláš? Celestice. No. Ale dobrý jo, vole. Ne, je to pakárna. Pak je to pakárna, nedá se to stíhat nic, prostě. Je to opravdu je to pá píčovina. Ale ty vole, slyšel jsem, že jsi tam prej dělal. Povíš mi o tom. Jo, dělal jsem tam. Jo, a jak dlouho jsi tam dělal, ty vole? Jak moc dlouho? Jak moc mi řekni? No tak povídej, kurva. No povídej. No můžeš mluvit, no já ti nezabiju, když mi něco povíš, co? Ne? No? Co? Proč mi furt něco neříkáš? Ty vole, s tebou jezdit, to je vždycky úplně držíš hubu. Hele, tak dobré, ale no. Dělal jsem tam tímhle týden, ty vole. To ti, ty vole, no. Já nevím, ty vole. Prostě je to napíč. No, je to prostě o tom, že mi neumíš něco říct. V našem vztahu prostě zmizelo. Nepřeruši mě, když s tebou mluvím, prosím tě, no. O co ti jde? Já ti chci něco říct důležitýho o našem vztahu. A ty furt musíš mlejt. No, co? Ty vole, no. No? Hele, chceš okrádat nějakou tu bábu, vole, jestli jsi nějakou... Nějakou bábu, furt, protože bys furt někoho okrádá. No jo, třeba tu bábu a bílý, vole, mě, vole. No jo, jasně. Hele, tak tady dobrá, tu jsem minule, minule jsem ukrát tašku a tři patra, ty vole, letěla za mnou, jo. Prostě prdel, prostě, jo. No jo, to si pamatuju. No jo, to je ta s tou dřevěnou nohou, že jo? Jo jo. No jo. Ha, tak jsem řekl, co prostě čuj? Jo, já vím, my se s tím pak zapalovali v krbu, no to byla prdel. Já ti něco ukážu, tady mám nějaký prdlačky, krdlačky. A dáš mi taky, půjčíš tak mi taky. Tak si taky, ty vole. Tak dík, ty vole, hele, to je fakt, hele, já co si jsi tuhle velkou, ta bude dobrá. To bude dobrá. A hezky, co? Hej, nádherně, budeme vyřídit tu bábu, vole. Doděláme jí, proč ne? Proč ne? Tak jdem. Jdeme na to. Ty vole, jestli bude doma, jestli někde v Kauflandě, tam kupujeme letý, vole, jo, něco takový, jo. Ona chodí spíš teď do toho Teska. Ale prosím tě, Tesco, mají tam ty vole. No co tam má? Tam mají, jej, psa, od Brandeisa. No mají tam sejry, gajovský. No, mají tam přiteplný jogurty. Ale ty vole jsou dobrý, ty jogurty, zazvon. Takže, jele, z začátku na ní vybafrem, jo. Ona dostane infarkt, jo. No, spadne. No, to bych praší to. Praší hlavy, jo. Já jí budu kousat do nohy, do ale týdují. Ty vole. No, prostě to... okradem jí, jo, a ty jí znásilníš potom, jo. No to, já jí ten... Žádná profesionál, rozumíš, takže jdem na to. Tak jdem a já jí urvu tu letou nohu. Zase nemám věc prostě do píči, tady to vypadá pěkně, to je ale dobrý bývák. To si pamatuješ ten případ, jak jsme hledali ty krysy. Ne, a zmáknul si ten výtah. Jo, už jede, ty vole. Ale tak ty... jsme hledali ty krysy a nakonec jsme zjistili, že překousali telefonní dráty, takže jsme si dovolovali do prdele, vole. A zmáknul si fakt ten výtah. Ale už jede, ty toji. Ale ty toji, tady stojíme už půl hodiny. No, jak nevíš. No, super, ty vole. Tak to jedem. Povídej něco. Ne, to znáš ten vtip. Ne, povědej mi nějaký. No tak. No tak. No tak co? No tak povíš mi nějaký vtip. No povídej, sakra. No tak já jsem zjistil, že není tak vtipnej. On tady jde s Božkou minule. Čověče jsme takhle blblí, jo. A jsme se doblblí, čověče. A on se chytala po zemi, se tam válila. A to je dobrý vtip, no. Tak ale ti mu řeknu, že je fakt trapnej, jo. Tady jsou prdělí, to tak to jo, tak to mi radši neříkej. Hráli dva tojové.